Dnes přesně v poledne jmenuje místopředseda poslanecké sněmovny za KSČM Vojtěch Filip do funkce ombudsmana právníka Stanislava Křečka. Jeho volba v minulých dnech a týdnech rozdělila politickou i společenskou scénu a proti výběru dolní komory chystá v Praze 1. března demonstraci Milion chvilek pro demokracii. Největší spor se rozhořel o to, jestli a za jakých okolností by měl ombudsman hájit lidská práva. Dali politici volbou nového veřejného ochránce práv najevo, že pro ně tato agenda není tak důležitá jako v minulosti. Pro a proti Veroniky Sedláčkové. Naše pozvání přijali bývalá ministryně pro lidská práva, současná místopředsedkyně liberálně ekologické strany Jamila Stehlíková. Dobrý den. Dobrý den. A taky nastupující veřejný ochránce práv Stanislav Křeček. Dobrý den. Dobrý dopoledne. Paní Stehlíková, podle vás alespoň v jednom z komentářů jste uvedla, že v nástupem Stanislava Křečka do čela kanceláře ombudsmana by mohla být oslabena ochrana lidských práv v Česku, alespoň tak jsem to pochopila. Opravdu si to myslíte? Podívejte se, ombudsman chrání jedince, každého z nás, před chybným a nespravedlivým postupem úřadu a státní moci. To znamená, občan vždy tahá za kratší konec. Ale lidé nevěří, mnoho občanů nevěří, že vám, pane ombudsmane, záleží na lidech, jako jsou oni. Například na severu Čech obyvatel Lipkovic, obce, která byla zbourána po revoluci a požádala vás, abyste chránil občany před bouráním, respektive abyste dostali adekvátní náhradu za zbourány domy a pozemky, vy jste prostě nepřijel na klíčové jednání soudu. Jaký byl důvod, proč jste se nedostavil? Já se, paní Stehlíková, omlouvám, ale ta otázka zněla jinak a položila jsem ji. Dobře, tak já odpovím. Budeme jinak se potom věnovat konkrétním věcem v půl hodině, která následuje. Na začátku tak požádám o stručnou odpověď, jestli tedy trváte na tom, že nástupem Stanislava Křečka bude oslabena ochrana lidských práv v Česku. Veřejný ochránce práv, který bude dneska jmenován, ani nechce chránit lidská práva. Vždyť to opakovaně řekl, že nebude se zabývat diskriminací. Ačkoliv zákon o veřejném ochránci práv mu ukládá, že má zabývat se otázkou diskriminaci, takže to pan je odpověď na tu nabáda k úvodní tomu, otázku zazněla. Přímo Křeček nabáda k tomu, aby majitele obydlí a k tomu, aby tu diskriminaci prováděli. Je to přímo porušení. Paní Stehlíková, díky za tu úvodní odpověď. Zákona. A ta otázka tu zůstává pro Stanislava Křečka. Jestli máte v úmyslu postavit lidská práva otázky diskriminace opravdu na druhou kolej, je pravda, že jste v jednom z rozhovorů uvedl, že ombudsman nemá v popisu práce chránit lidská práva, tak ptám se, jestli to opravdu tak vidíte. Pane doktorku, ten náš rozhovor možná bude mít trošku jiný průběh, než si předpokládáte, nebo než si myslíte. Paní Stehlíková včera mě na sociálních sítích obvinila z toho, že jsem okrádal lidi. To nebyly sociální sítě, to byly média. Já samozřejmě podám žalobu, musel zaplatit odškodné a omluvit se mi. A já jsem do toho pořadu přišel jenom z úcty k Českému rozhlasu, abych nenarušil. Ale bavit se s paní Stehlíkovou o lidských právech podle mě nemá vůbec žádný smysl. Podívejte se, pokud mám odpověď na vaši otázku, podívejte se do zákona. Zákon jasně říká, co ombudsman má dělat a nebo nemá dělat. Evropská unie nás velice nabádá na to, abychom podle tzv. Pařížských principů zřídili Národní lidskoprávní institut, který se bude zabývat hájením lidských práv. A nemá to tedy takový dělat institut ombudsman? Ne, ombudsman to dělat nemůže podle všech nezávislých rozborů, protože takovýto orgán musí být vybrán z celé struktury společnosti a to ombudsman není. Ombudsman byl zřízen na ochranu občanů před zlovůlí úředníků před činností některých státních orgánů, má jedinou kompetenci dotýkající se trošku lidských práv a dotýkající se tedy věcí občanů. Jinak my jednáme jenom se soudy. My nemáme s občany nic, žádnou kompetenci občanskoprávní. Jediná výjimka je tam, kde jde o
rovné příležitosti. Pokud občané mají dojem, že nejsou rovné příležitosti, tak tam má ombudsman samozřejmě působnost. Ale jinak máme vládní výbor pro lidská práva a jiné instituce, které jsou přímo zřízeny na ochranu lidských práv a my to rozhodně nebudeme dublovat. To, o čem se o to paní Šabatová pokoušela, to je iniciativa, ale já v tom rozhodně pokračovat nebudu a jsem s tím v souladu s těmi, co mi volili i s občany této republiky. Paní Stehlíková, pardon. Ne, já se chci zeptat. To není pravda, co paní říká pan ombudsman. Můžete mi říct, jestli by měla v Česku vzniknout nějaká jiná instituce pro ochranu lidských práv, protože to není v popisu práce veřejného ochránce práv. V zákonu o ochránce je přímo uvedeno paragraf 5. Ochránce vykonává působnost ve věcech práva na rovné zacházení a ochrany před diskriminací. Je to jedna z hlavních pojistek občana před zvůli státu, jak před chvilkou říkal pan ombudsman. Další instituce, které byly zmíněny, byly v současné době již rozprášeny. Výbor pro lidská práva, který je na úřadu vlády. Polovina úředníků odešla ještě v době, kdy premiér Babiš ani neměl důvěru od sněmovny. Zmocněncem pro lidská práva, jak víme, je spolupracovnice komunistického justičního vraha, paní Válková, a nebude nějakým způsobem vyměněna. V podstatě komplot Zeman Babiš postupně vyprazňuje, vytunelovává instituce, které mějí chránit občana před diskriminaci, před zvůli státu, před nesprávným postupem úřadu a volba člověka, který ani nepřijede na soudní jednání, aby bránil své lidi před dole. A nevím, jaký důvod byl. Pan ombudsman mi na to neodpověděl, nebudeme se teď dále o tom zabývat, protože já chápu asi, jaký důvody tam byly, nebo jde můžu o to, že tušit. Posluchači a posluchačky neznají přesně ten případ, ale já se paní Stehlíková, nemáme na to tolik času, protože ta diskuze je skutečně o tom, co vy jste teď naznačila. Jak může chránit jestli občany je, člověk, který nepřijede chránit své klienty? Úmysl a komplot, jak vy jste řekla, současného premiéra a prezidenta, a ptám se vás, pane Křečku, je to politika. Ponížení lidských práv jako agendy, jestli i vaše volba je ponížením těch té snahy chránit lidská práva a jestli je to trend, na kterém pracují nejvyšší političtí představitelé Česka? Pane direktorko, myslím, že takové to dotazy nejsou důstojné veřejně právního média. Já tady 30 let něco dělám v této republice. Já jsem tady napsal stovky článků o lidských právech. Jako advokát jsem jezdil po celé republice hájit lidská práva. Založil jsem jednu z největších neziskovek, která se dotýkala lidských práv na obydlí, čili toto, co říkáte a co tady říká paní Stehlíková, jsou prostě fráze a bláboli, které jenom svědčí o tom, kam se dostala demokracie v této republice. Že ten tenký nátěr demokratických instinktů se rychle setře, jakmile se ke slovu dostane někdo, s kým tato parta prostě nesouhlasí. A to já myslím, že je veliký, veliký. O mě přece vůbec tady nejde. Tady jde spor o směřování. Jde o úřad ombudsmana. A úplně konkrétně se zeptám, když Anna Šabatová v rozhovorech, které v současné době poskytuje, v jednom z nich řekla, že se z 90% věnovala a tedy celá kancelář ombudsmana těm případům, kdy se lidé dostali do kolize z úřady a 10% zhruba bylo věnováno diskriminaci nebo nerovnému zacházení. Já se ptám úplně konkrétně, jestli tento poměr jste ochotný zachovat. Ale to nic takového neexistuje, to jsou všechno fráze. Lidé nejsou se to na nás fráze, já cituji Anu Šabatovou a ptám se, jestli tento poměr jste ochotný zachovat a tedy z 10% se věnovat diskriminaci a nerovnému zacházení. Ne, tak žádný takový poměr neexistuje. Občané se na nás obracejí, pokud jde o diskriminaci, ani ne v 5% případů. Ani ne v 5% případů, přesto paní Šabatová vybavila toto oddělení největším počtem právníků, kteří na úřadě jsou. Přestože dělá, je to jenom 5% stížností, tak v jiných odděleních, kde se třeba dohlížejí na, kde jsou osoby omezené na svoji svobodu, tam padají právníci na hubu, když to řeknu, ale 17 právníků řeší to, co není ani 5%. Budete propouštět nebo přesouvat ty právníky?
Prosím? Budete propouštět nebo přesouvat ty právníky? Přesunovat. Oni tam nemají žádné spisy, nemají co vyřizovat a dělají si svoje průzkumy, čili podle mého názoru je to i tunelování našeho rozpočtu a toto by nemělo rozhodně na úřadě. Já vidím, že Jamila Stehlíková se hlásí o slovo. Já se musím ohradit. Vy teď jste nevýběrevě napadl svoji předchůdkyni. Nejenom Otakar Motyl, ale i Anna Šabatová jsou lidé, s kterými jsem úzce spolupracovali a učili městským právům. Tvrzení, že to, jak to dělá Anna Šabatová, která je pro mě vzorem integrity, občanské statečnosti, odvahy a pravdy, já považuji toto naštění za ne jenže pod úroveň Českého rozhlasu, jak jste to zmínil, když jsem chtěla chránit občany, co přišli od domu. Český rozhlas nabízí názory, jak vidíte, z obou stran a několika stran spektra lidského názorového. Lidského jednání. Prosím vás, to je vaše předchůdkyně, to je člověk, který dokázal svoji mravní a občanské kvality celým svým životem a osočovat ji z toho, že má přebujelé právní administrativu, která nemá co dělat. Není to přebujelá právní administrativa na místě, které a teď se jenom... Jste přece byl zástupcem, co udělal k tomu, abyste napravil. Můžu se vás zeptat, jestli podle vás to tedy není pravda, že je to právní oddělení, které se věnuje, jak říká pan Křeček, 5% případů přebujelé? Vždyť pan Křeček tam chodil, byl zástupcem. Mohl sjednat nápravu a apropo, ta docházka nebyla nejlepších. Kdyby takovou docházku měl dělník nebo prodavačka, propustí ho na hodinu. Já nevím, my stále bavíme se o lidských právech. O jaké docházce mluvíte? Nechodil moc často na úřad. Pane Křečku, kolik tedy, jestli se mohu zeptat, dnů jste tam trávil z týdne? V porovnání s Annou Šabatovou. Pane rektorko, my jsme ústavní činitelé, my nemáme píchačky, poslanci také nemají píchačky. Právě. Toto je prostě naprostý blábol. Právě. Podívejte se, to je otázka, jestli je není možné odpovědět. No já jsem tam trávil takovou dobu, která byla zapotřebí, týká jsem jezdil po různých šetřeních a podobně. Já to, ten úřad se, nebo ta práce úřadu se nedá hodnotit, podle toho, kolik člověk vysedí v kanceláři jako práce poslance. Dobře, kolik dnů třeba z týdne to mohlo tím, být? Kolik sedí ve sněmovně. Kdyby to zajímalo i vzhledem k tomu, že se dnes stanete ombudsmanem, tak jak dlouho tam budete asi trávit v úřadě? Já tam poprosím a trávit tak dlouho, jak to bude zapotřebí, jak ta agenda bude vyžadovat. Pochopte, že toto jsou funkce, které prostě nemají takzvané píchačky, nemají pracovní dobu, nemají nic takového. Já nemám nic takového, jako je pracovní doba. Nemám nic takového. To jsou veřejné funkce, kterou člověk vykonává podle svého vědomí a svědomí v době, kdy je to zapotřebí. Dobře, a tedy se nedozvím, jak zhruba to bylo dosud. Prosím? Kolik dnů zhruba to bylo dosud, kdy jste trávil v tom úřadě? Ptáte se mi na hodiny? Nebo Ne, co se tak ptáte? Třeba jestli 2-3 dny z týdne. No kolik bylo potřeba? 2, 3, 4, 5 dní? Kolik bylo jak potřeba? To bylo potřeba? Když já jsem jezdil po celé republice, nezapomeňte, že já musím se věnovat jiným záležitostem, účastí na různých jednáních, účastí na soudech, účastí na zasedání různých rad. To je přece velmi složité. Pokud to chcete posuzovat takto, tak vůbec nechápete smysl té funkce. Ani to, že musíte se omluvit, když se nedostavíte k jednání soudu, když hájete lidé. Český rozhlas Plus, který hostí nového veřejného ochránce práv Stanislava Křečka a taky členku výboru pro sexuální menšiny Vládní rady pro lidská práva Jamilu Stehlíkovou. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Každé všední dopoledne po 9:30 na Plusu. Paní Stehlíková, to je možná ta otázka, která je také důležitá, protože se objevuje v těch rozhovorech kolem funkce ombudsmana docela často v posledních dnech. Měli by zaměstnanci a zaměstnankyně té kanceláře aktivně upozorňovat na případy porušování lidských práv nebo je vyhledávat, nebo by se mělo čekat, až lidé pošlou sami své podněty? Podívejte se, podle zákona kancelář veřejného ochránce práv dělá šetření zejména v místech, kde lidé omezený na svobodě, to jsou ústavy sociální péči, věznice, dětské domovy. Anna Šabatová se tomu intenzivně se věnovala na rozdíl od pana zástupce, který se cítil stále ukřivděný, odstrčený, raději na úřad nechodil, aby nějakým způsobem vlastně nezapojoval se do aktivit, které mu nebyly libý, ale
A ta moje otázka? Záleží na ombudsmanovi. Ombudsman je především člověk, který stělesňuje důvěru občanů v tento stát, že v tu chvíli, kde stát, který nemá emoce, ale může se chovat represivně, může volit nespravedlivé postupy, aniž by někdo to zavinil, je to mašinerie. Jako člověk s morální autoritou postaví se, aby ochránil toho slabšího před tím silnějším, před tím státem. Mm-hmm. A tedy i aktivně. Jakou agendu zvalí si ombudsman, koho bude chránit, je jeho rozhodnutí. A pan Křeček opakovaně řekl, že bude kádrovat, komu pomůže, komu ne. Pane Křečka tu máme a můžeme se ho zeptat. Romy mají se pomáhat sami, jsme slyšeli. Jim pomáhat nebude. To znamená, když člověk se topí, říkáte, že se topí sám a hlavně může sám ombudsman či dosud ombudsmanka rozhodnout, jak bude hájit práva lidí. A mimochodem, pane Křečku, Anna Šabatová už v době vaší kandidatury řekla, cituji, že nejste vnitřně připravený zastávat se každého bez rozdílu. A chci se tedy zeptat, jestli tohle hrozí, že se budete obracet na stranu pouze těch, které vy budete považovat za potřebné. Pane direktorku, dovolte mi říct dvě věci. Paní Jamla Stehlíková je psychiatrička, je lékařka. O věcech, které tady hovoří, nemá nejmenší ponětí. Byla ministryní pro lidská práva. Ona o těchto věcech vůbec nic neví. A je představitelkou těch politiků, kteří si myslí, že když dostali funkci, že taky dostali rozum. Ona byla jmenovaná ministryní a domnívá se, že od té doby tomu rozumí. Tady si vzala stovky poznámek, aby nám tady mohla přečíst to co si doma připravila. Ale neví bez o tom vůbec nic. Může říkat svoje názory, to já samozřejmě beru, ale to jsou názory stejného úrovně, jako bych já hovořil o psychiatrii. Já bych si to nikdy nedovolil. Tak a teď ta moje otázka, jestli jste vnitřně připravený zastávat se každého bez rozdílu. Co pak já přicházím ze školy? Já tady 30 let dávám najevo a to lidé dobře vědí. Lidé čtou moje články, jsou s nimi seznámeni a všichni, kteří z tu problematiku vědí, co já jsem tady dělal, koho jsem zastupoval před soudem a co jsem tady dělal. To není třeba našim občanům říkat a že jsem vnitřně připraven nebo nejsem. Nedělejme, prosím vás, z lidských práv nějakou kabalu, nějaké uzavřené učení, ke kterým jsou jenom někteří zmocnění a povoláni. Lidská práva se realizují v tom právním řádu, které máme. Tak nikde je může hájit i psychiatrička, když vy říkáte, řádem, že to není kabala uzavřená sama do sebe. Ale já ty rozhovory a ty články, které vy poskytujete, pane Křičku, samozřejmě čtu a vy jste také řekl, že Romové by se měli sami zasadit o svá práva a že se v tomhle směru nesnaží dost. Tak já se prostě konkrétně teď zeptám, jestli jste ochoten hájit práva Romů. No prosím vás, já jsem Romy zastupoval, já už jsem to říkal asi 20krát a občané to určitě nemyslíčili. Já jsem zastupoval jako advokát, jako předseda ochrany nájemníků po celé republice. Já jsem viděl víc Romů než mnozí členové rady vlády pro Hemské optiko. Prosím, já tam mám řadu kontaktů, řadu přátel, dneska mě děti na ulici vyřizují pozdravy od svých rodičů, kterým se zachránili byt. Toto jsou naprosté bláboli a naprostý nesmysl. Já jsem v 90. letech tady zvedl myšlenku, že prostě Romové se musí zorganizovat, musí sami říkat potřebu a podobně. Když přece dneska ty romské požadavky nikdo nehlásí. Kdo z nich to říká? Myslíte z té komunity? Z té komunity. Máte pocit, že to nikdo nezvedá? Kde jsou ty členové vlády pro romskou komunitu, když jsou to spory, když se vyhazují odpadky z okna, když je tam devastovaný sídliště? Jak to, že znova a znova vznikají vyloučené lokality a nikdo se o to nestará? Ptejme se, proč se to děje? A ne to obírat, co jsou všichni rasisti, jak se nofobové. Máte jako pocit, to, paní Stehlíková, jako že by se i zástupci romské komunity měli snažit víc, aby se jejich práva dostala na pořad dne a aby byla dodržována, že kdo to dělají to málo. Podívejte se, tady většinová společnost, pane Křečku. Existuje rada vlády pro záležitosti romské komunity, která byla proti jmenování Křečka, na což Křeček v rozhovoru pro DVZ řekl, že co to jsou za lidé. Já je neznám, kdo je zná na ulici, takže v podstatě názor Romů ho nezajímá a chci ještě jednou upřesnit. Ta moje otázka by zněla, paní Stehlíková, jestli by se měli Romové o svá práva více zasazovat sami. Nikdo nechce být chudý.
Nikdo nechce být na okraji společnost. Vznikla agentura pro sociální začlenování. Přežila x vlád. Funguje 10 let. To já, psychiatrička, která lidským právem nerozumím, budíš, stala u zrody to agentury. V současné době spolupracovnice komunistického justičního vraha Válková odsunula tu agenturu na ministerstvo pro místní rozvoj, tím pádem zbavila ji nadrezortného působení. Nemá už působení ani ministerstvo školství, ani ministerstvo vnitra, ani ministerstvo práce a sociální věci. Tím pádem stát sám odmítl snahu založenou na vědeckých poznatcích. Jakým způsobem učinit to, aby nevznikala nová vyloučená lokalita, kam nežijou jenom Romové? Já jsem v těch lokalitách žila 20 let. Za existence té vaší lokality se vyloučená lokalita rozšířili třikrát. Za existence té vaší agentury. Ta neudělala vůbec nic. Není to pravda. Přivedla miliardy korun. Miliardy korun, my posluchači se vyznali v tom, v tuto chvíli poslouchají, tak lidi. Jen krátce připomenu, že v Pro a proti diskutují Stanislav Křeček a Jamila Stehlíková. To bylo pro posluchače, aby se vyznali v té emotivní diskuzi, takže já navážu. Pane Křečku, minimálně část veřejnosti se bouří proti vaší volbě a 1. března, to zaznělo už v úvodu, se bude konat demonstrace Milionu chvilek pro demokracii. Jak vážně berete ten protest, tedy že to nejsou jen politici, ale že jsou to i lidé, veřejnost, kteří nesouhlasí s vaší volbou? Ne, to není veřejnost. To je pár aktivistů typu paní Stehlíkové, kteří prostě nechtějí. Milion chvilek nedělá demonstraci proti mě. Milion chvilek, pokud se tady věci dělá proti tomu, že se blížíme Maďarsku a Polsku. Nedělá demonstraci. U mě to byl výkřik, který rychle zapomněli, protože tím ukázali svoji prostě omezenost. Takže proti mě není. Mně se dostalo takové podpory lidí, jako si prostě žádný politik, myslím, v této zemi už dlouho teda nezažil. Mě lidé zdraví na ulici, mě píší stovky a tisíce dopisů a mají mě podporují, že konečně se ten úřad bude věnovat tomu, co má. Ochraně lidí. Nikoliv ochraně toho, co si ten úřad přeje, nikoliv ochraně aktivních menšin a tak dále, ale práv obyčejných lidí, na které v politice často zapomínáme. A takový úřad bych chtěl rozhodně věc a řídit. Tak, ale jako jsem to vám dělal. 1. března uvidíme, kolik lidí se přidá k organizátorům, ale já se paní Stehlíková zeptám, jestli si myslíte, že je to opravdu důvod k demonstracím, že tady poslanecká sněmovna vybere někoho do funkce ombudsmana. Jestli je to vhodné podle vás? Vhodné. To je jestli to politikum, má smysl, spíš možná. Je to signál politikům, že zvolili do úřadu ombudsmana člověka, který veřejně prohlašuje, že lidská práva chránit nebude. Že bude chránit práva všech, ale přitom pohrdává demonstrance. Říká, že lidé, kdo tam přijde, budou nějaký aktivisté, to znamená dělí společnosti nejenom k těm menšinám, které už jsou a kterými se nebude zabývat jako Romové, ať se pomohou sami, ale přidává ještě ty pravdolaskáře. A je otázka času, když my budeme nosit Havlovo srdíčko nebo sluníčko na místě, kde Židé nosili žlutou hvězdu. Tady to rozdělování společnosti a nenávist, kterou přináší pan Křiček z Hradu, který ho jmenoval, to tady jsme ještě nikdy neměli. Otakar Motyl, můj učitel, který mi zasvětil do toho, co to je úřad ombudsmana, vždycky směřoval strany konfliktní. Vždycky ve společnosti jsou lidé s různými zájmy. Jednal se všimi, ať už byli ty jednotlivci, až to byly, ať už skupiny, komunity nebo parlament, ale vždycky jsme dohodli schody. Měl tu laskovost, nebyl to zlej člověk. Ombudsman nemůže být zlej člověk, plný nenávisti, který chce postavit jednu polovinu společnosti proti druhé. Takový ombudsman opravdu standard lidských práv, který jsme dosáhli po listopadu, sníží kampák ne do Polska, do Maďarska, do Ruska. Ta úroveň, kdy mezi státem a člověkem nikdo nic, je v Rusku. A tam chce posunout náš stát krůček po krůčku Zeman, což je váš názor, říká Jamila Stehlíková, ale ještě bych se ráda v tom zbývajícím čase zeptala Stanislava Křečka, protože jak zaznělo
v některých médiích se objevily spekulace o tom, že někteří podřízení zvažují odchod z úřadu ombudsmana s vaší volbou. Pane Křečku, tak se chci zeptat, jestli se neobáváte toho, že ten úřad bude ochromený, tedy jeho chod. Paní rektorko, já jsem tam 6 let pracoval, já tu situaci dobře znám. Toto jsou prostě mediální výkřiky, které nemají žádný význam. Až ty výpovědi budou, tak budou, já se to rozhodně neobávám. Znovu říkám, 6 let jsem tam pracoval, tam lidé mi vždycky vyjadřovali veliké sympatie, když se tam pořádali avatarské večírky a námořnické večírky na Vánoce, tak mi tajně dávali čokoládu, jsem se proti tomu postavil. Čili to, i to zaměstnanci úřadu věděli, že se tam děje něco, co není v pořádku. Oni se viděli, jak se nafukuje ten diskramačí. Už když jste byl veřejným zástupcem ombudsmanky, no tak já jsem tam, jestli se neobáváte, že ti klíčoví lidé odejdou. Já jsem nebyl ke všemu připuštěn. Já jsem nebyl. Mě paní Šabatová dokonce zakazovala účast. Paní Šabatová tady není a nemůže se bránit. No, promiňte, pane ombudsmane. Tady se neobáváte odchodu klíčových lidí. Ona už máme pár vteřin. Akcí, dokonce volala šéfredaktorům některých novin, aby nepiskli mé články. Ano, Šabatovou tu skutečně nemáme a ani bych se jí už nestihla zeptat na to, co říkáte, protože... Ty poměry na tom úřadě jsou trošku jiné, než líčíte. Říká nastupující ombudsman Stanislav Křeček a mluvila jsem taky s bývalou ministriní pro lidská práva, teď z liberálně ekologické strany, Jamilou Stehlíkovou. Díky oběma. Naschledanou. Naschledanou, díky za pozvání. A pěkný den přeje Veronika Sedláčková.